vás tady vítám na přednášce svobody učení. Než začneme s přednáškou, tak nejdříve dáte pár slov o tom, kdo pro vás tuto přednášku zorganizoval. Organizace Students for Liberty.cz je organizace, studentská organizace, která působí na 7 univerzitách ve 4 městech po celé České republice a sdružujeme studenty, kteří se zajímají o svobodu a o svobodu myšlenky. Pořádáme různé přednášky nebo i jiné události, www.studenti.svobodu.cz. Například další takových akcí, co pořádáme, je třeba tady v Brně Liberty Evening, kde se každý 14 dní scházíme v kafé Falk na zastávce Grohova a diskutujeme na různé tématy. Příští týden, myslím, bude na tématu evropské regulace. Takže pokud budeme zájem diskutovat, tak můžete příští týden diskutovat na tématu evropské regulace. A já už nebudu dál zdržovat a teď už předám slovo tady našim dvou přednášejícím ze svobody učení, kteří už se potom představí, i přednášku potom představí celou snad, takže je rád přijde. Tak dobrý den, já vás všechny vítám. Chtěl bych poděkovat ještě za pozvání Students for Liberty. Jmenuji se Tomáš Kondr, mám tady teďka úvodní část vlastně o klasickém školství, takže to bude takové spíše negativní. Pak tu pozitivní část má kolegyně Zdenka Staňková. Jsme tady ještě ve třech, ještě je tady Jirka Košárek, tak třeba pak na ní můžete směřovat nějaké dotazy. Jsme všichni tři teda ze svobody učení. Znáte svobodu učení, sledujete třeba stránky, nebo je to pro vás novinka? Spíš teda novinka, takže asi spíš to tam bude takový opatrný radši. Jinak jsme tady v takovém komorním počtu, tak určitě se nebojte klidně zasahovat, nebo i při té přednášce klidně něco se ptejte, nebo poznamenávejte. My se teda na klasický, nebo říkáme tomu klasické školství, a jako díváme se na něj jakoby negativně. Myslíme, že tam jako skoro všechno nefunguje a zabýváme se nějakou teda alternativou, které pak vlastně bude říkat Zdeňka. Já myslím, že ta kritika se dá víc takoby dvěma způsobama. Že se zaměřit na špatnou koncepci, anebo na negativní důsledky. Já k tomu vždycky dávám takový ještě jakoby bonus. Pro mě je třeba strašně důležitá pojem svoboda, nebo pojem svoboda vnímám jako dobrovolnost. To mi přijde jako základ taková etická jednotka důležitá. Takže představuji si dobrovolnou směnu a dobrovolné vztahy. A to si myslím, že jako na tomto školství samozřejmě vůbec nestojí. Takové základní předpoklad, z čeho vlastně školství vychází, je, že učení potřeba nějakým způsobem vynucovat, že se prostě jen tak samo od sobě nestane. My si myslíme, že to tak úplně není. Opíráme se třeba o Petra Gray, který se na to dívá jakoby z pohledu evolučního a mluví hodně o lovcích a sběračích, což je vlastně kultura nebo způsob života, který jsme žili obrovskou část naší evoluce. A v těchto kulturách se vlastně vůbec nějak neinstitucionalizuje školství nebo vzdělávání. Tam prostě probíhá úplně samovolně, bez jakékoliv regulace, třeba ze strany dospělých. Děti sami se učí, pozorují a napodobují. Zároveň se taky můžeme kouknout na malé děti, kdy ještě předtím, než nastoupí do školy, které se naučí ohromné množství znalostí, dovedností, aniž by je k tomu taky někdo motivoval. Nemusí na nimi někdo stát a říkat, ne, hele, teď by bylo dobré naučit se mluvit, nebo dělej krok takhle a ne takhle. Naučí se obrovské množství znalostí, dovedností, aniž by je k tomu někdo nutil. Zároveň taky předpokládá klasické školství, že všechny děti jsou stejné. To si myslím, že špatné východisko nebo špatná domněnka. Oblíbil jsem se takovou metaforu s botama, mi přijde jako říct, že všichni jsou stejný, to je jako ušít jedny boty, jednu velikost a snažit se všem jakoby vnutit, dát, narvat, to jako nefunguje. Nejenom, že každý máme jinou velikost a nejenom, že každý potřebuje trošku jiný druh bot, ale nelze takhle přijít s jedním modelem a snažit se ho jakoby všem vynutit a všem jakoby nadspat. Když se třeba koukáme, jak se děti učí třeba
číst ne, jakoby v neregulovaném, co teda říkáme, svobodném prostředí, tak ten rozdíl je třeba až 10 let, kdy se vlastně tuto dovednost osvojí. Někdo se to naučí už ve třech letech, někomu to trvá daleko díl. Takže zase snažit se přijít s nějakou jednotnou kuchařkou a říct, v 6 letech se naučíme tohle a pak třeba další věci máme pocit, že je špatný předpoklad. Důležitý prvek vzdělávání je rozdělení podle věku. Tak to jsem se vlastně teď už v tom předchozím bodu snažil trošku nabourat. Každý se učíme věci jinak, v jiném období a snažit se děti jakoby centralizovat jenom na základě toho, že se narodili ve stejný rok, si myslím, že nevede k dobrým výsledkům. Daleko přirozenější a lepší, bych řekl, je se sejít nějakým stejným záměrem. Mám nějaký stejný zájem, tak ho budu nějak řešit s ostatními lidmi. Definice potřebných znalostí si myslím, že je taky jakoby nemožná. Jakoby jak může někdo vlastně určit, co je potřeba vědět, co je potřeba umět. Tímto směrem se teďka vlastně ubírá rámcový vzdělávací program. Ten dokument má asi 150 stran, který vlastně popisuje tam různé dovednosti a znalosti, které by člověk měl umět. Ale už i na těch 150 stranách vlastně je strašně moc věcí, které si myslím, že jako nikdo uplatnění nenajde, když nějaké rozdělení CSTLka vůči nějakému jinému druhu. A zároveň kdybychom chtěli popsat vlastně všechno, co je dneska možné se naučit, tak nám na to ale nebude stačit ani stránek 1000 třeba. To prostě nejde do nějakého dokumentu. Všechno se sumarizovat, co je dneska se možný naučit, jaký jsou dneska vůbec odvětví a tak dále. Zároveň svět se strašně rychle mění, mění se čím dál tím rychleji. A my nevíme, co bude za 5, za 10, za 20 let, ale přesto ty děti vlastně umístíme do školy a připravujeme na něco, co vlastně nevíme, jak bude vypadat. Nevíme, jak bude za 20 let, co bude potřeba přesně umět. A přesto jim jakoby říkáme, tohle musíte umět. Vzniká tam takový paradox učitelů, vždycky říkám. Každý ten učitel čerpá z toho, že je vlastně jednostranně nějak zaměřený. Máme matematika, umí skvěle matematiku, nebo učí přírodopis, umí skvěle přírodopis. A přesto vlastně po nás je požadováno, aby jsme šli z lekce matematiky, skvěle uměli, pak přešli na přírodopis. A mě zase skvělé přírodopis. Jsou strašně široké ty osnovy nebo ta probíraná látka, ale přitom důležitější bych řekl, je zaměřit se na nějakou konkrétní věc. U organizací myslím především organizaci času, organizaci rozvrhu. Já nevím, třeba někdo z vás, když se učíte nebo když vás něco zajímá, nařídíte si budíka na 45 minut a když zazvoní, tak tu knížku třeba položíte. Tak to většinou nefunguje, že? Pro něco se natkneme a studujeme to klidně daleko díl, ne pro nějaký přesně definovaný časový okamžik. A u autority učitele tam se schovává, myslím, jakoby nejvíc věcí. Myslím tím třeba pasivitu obecně, že prostě přijde učitel a takhle něco vykládá. A tím se, jako myslím, obecně málo naučíme. Ukazuje se, že líp se třeba učíme, když máme možnost si nějakou věc nebo dovednost vyzkoušet a úplně nejlíp se třeba učíme, když máme možnost někomu vysvětlit nebo někoho to vlastně naučit. Když toto školství nebo klasická třída funguje čistě jednostranně, to je jednostranná komunikace vlastně. Učitel přijde a všechno jde, šipka jde jakoby od něj, žádná nejde zpátky. Zároveň se tam skrývá hodnocení, známkování, to je takové taky jako ústřední téma. Krom toho, že si myslím, že to jako ani není moc v principu možný, je to strašně subjektivní, jak může vlastně někdo přijít a říct, hele, udělal jsi to takhle a takhle, je to vidět třeba na vysokých školách, kde se chodí k nějakým profesorům, všichni mají háčko, pak je druhý profesor a nikoho nepustí dál. Takže už z principu subjektivnosti jako si myslím, že to je takový těžko realizovatelný, jako vlastně špatně vypovídající. Navíc, co to vlastně říká? Udělal jsem něco na jedničku, jako znamená to, že tomu opravdu rozumím, znamená to, jestli to někdo odnesu,
Znamená to, když se mi třeba za týden někdo zeptá, že to budu schopen i nadále umět nebo to prezentovat. Taky důležitý je, myslíme, že přirozený nástroj jakoby učení je třeba chyba, nebo učení se z chyb. Něco uděláme, chyba by neměla být vnímána jako něco negativního, něco, co se nesmí stát, něco, co by mělo být takový degradováno. A naopak hodnocení vždycky je z principu koncipováno tak, že vlastně chyby je něco špatného, to by se mělo potlačit a k tomu by vlastně nemělo docházet vůbec. Obecně, kdybych to měl shrnout nějak to hodnocení, jak myslím, že jsme, nebo rodíme se jako sběrači informací. Za něčím si jdeme, třeba zkoumáme to hluboko, zajímá nás to, když to tím známkováním se z nás stává takový sběrač informací. Sběrač informací, ten nikdy, ten jde jenom do té definované části, vlastně to, co se plně do požadované úrovně. Když vím, že mi na známku stačí nějaká suma znalostí, tak si ji naučím, ale nikdy nepůjdu dál, už bych se to vlastně učil dál. Známku za to stejně dostanu jenom stejnou a nějak hluboký pochopení mi vlastně z hlediska známkování přede smysl nedá. Tak co se týče důsledky, tam se říká často skryté osnovy, protože ty osnovy jako pevně definované nejsou zase tak rozhodující. Já nevím, kolik si třeba pamatujete tak ze školy, kolik procent znalostí, co mám tam někdo, když řekl, si třeba pamatujete. Nedá se to úplně říct, samozřejmě takovýhle statistiky ministerstvo nevede, ale já si tak soukromě jako troufám tvrdit, že 5-10% maximálně. A daleko důležitější je vlastně, co se tam děje na pozadí, to prostředí, to jsou právě ty skryté osnovy. Když se berkujeme v autoritativním prostředí, tak ho přijmeme jako za normální a bude nám to připadat vlastně v pořádku. Takže spíš než to, co se vlastně tam jakoby děje v té třídě, konkrétně se tam vykládá nějaká látka, zase tak důležitý není, to všechno zapomene. Důležitý, jak ta třída vypadá, jak funguje. Takový nejdůležitější, nejčastěji se mluví o potlačení kritického myšlení. Myslím, že to jsou takové dva opačné póly. To je autorita, ta mi teda něco říká, to pak se mi žádný kritický myšlení nevyvine, anebo naopak jedná nějak samostatně, přemýšlí a pak má kritické myšlení. Kritické myšlení myslím, že jako zcela zásadní, já nevím, pro řešení problémů, pro tváření názorů, pro takové jádro, bych řekl inteligence, ale přitom se vlastně vůbec v klasickém školství tím, že jakoby autoritativně jednostranné nerozvíjí. Pak šikana. Já jsem třeba takový dědický, když se nad tím zamyslím, tak je mi to tak jako smutno, protože jsem jako velmi neemocionálně založený člověk. Vždycky, když vidím nějaký dokument třeba, tak si myslím, že to je hruza. A nemusí to být ani třeba taková ta šikana jako vyloženě fyzické napadání, ale můžeme si pod tím představit i třeba nějaký jemnější formy, řekněme, posměch a vůbec nerespekt. A k tomu dochází ve třídě denodenně. Přestože jako šikana je asi největší zdrojem šikany, nebo ten prvotní zdroj je pravděpodobně rodina, tak ale tak školství tomu určitě nijak nepřidává. Obecně ty vztahy ve třídě, přestože se občas sejdou lidi na nějaký společný projekt a mají vlastně spolupracovat, tak je spíš nepřátelské. Lidi nevnímáme jako někoho, s kým bychom mohli navázat nějakou spolupráci, oni tím spolu diskutovat a řešit nějaký problém, ale jako vlastně soupeře. Já chci mít lepší známky než on, chci mít lepší znalosti než on. Spíš nepřátelské než přátelské prostředí, si myslím, že takhle šikaně nebo obecně posměchu a takovým negativním věcem nějak nepomáhá. Důležitá u toho bude i to rozdělení dle věku, kde obecně ve věkově mixovaném prostředí se u starších projevuje jakoby tendence starat se o ty mladší, je to takové daleko neagresivnější prostředí, míru milovné, na rozdíl od toho, když takhle dáme lidi do určitých tříd, to pak se vůči sobě spíše, než aby spolupracovali, tak spíše vůči sobě vyhrazují. Špatná reflexe je taky důsledek vlastně hodnocení. Myslím, že jakoby generuje
spíše dva takové extrémy, než aby člověk měl o sobě nějaké zdravé povědomí o svých schopnostech. Buď to, a to si myslím, že mí, třeba jakoby namyšlenost, ale nejvíc si myslím, že zadupává talent. Tam třeba Johnovi Lennonovi říkali úplně, že je naprosto neschopný, že nic ho nikdy nedosáhne a ze školy vyhazovali několikrát a on nikdy nedostudoval. Samozřejmě víme, že to tak nebylo. Nebo slyšel jsem příběh, třeba byla myslím baletka a vůbec taková nějaká umělkyně, která měla problém ve škole, tak ji vlastně poslali do poradny, kde naštěstí narazila na nějakého příjemného nebo řekněme uvědomělého psychologa, ten jí řekl, že se vůbec nic neděje, že ve škole nedává pozor, jenom prostě potřebuje se pohybovat, že je jakoby nadaná, doporučili jim, ať chodí, ať to dál rozvíjí vlastně, tak se z ní stala slavná baletka a myslím, že dělali nějaké muzikály. No, jak by to třeba běžně asi bylo? Přišel by k psychologovi, ten by řekl, no to je porucha pozornosti a měl by tendenci dělat třeba nějaké prášky, což je praktika, která je obrovsky rozjetá třeba ve Spojených státech, kde se tohle dělá celá běžně a už se to tam jako o tom docela hodně mluví, že tam spousta dětí je na nějakých prášcích, které mají potlačit jejich, jako, co vnímají, že jsou příliš roztěkané nebo prostě nedávají pozor, tak jak by si představili ve škole. Myslím, že primární cíl vůbec vzdělávání by měl mít právě objevení svého talentu. Dává se hrozný důraz na nabývání znalostí. Já si myslím, že by jako nabývání znalostí mělo předcházet právě objevení svého talentu a vlastně uvědomění si potřeby těch znalostí. Když vím, že říká se, jako, že to je mé poslání nebo smysl života, to jsem tak jako zbytečně možná filozoficky, a když vím, že je to nějaká aktivita, který se chci věnovat, vím to vlastní vnitřní motivace, tak znalosti pak úplně, to ani nenabýváme, to prostě bereme úplně přirozeně, je to strašně rychle, je to strašně snadno. Když nám někdo, když někam přijdeme a řekneme, hele, tohle je dobrá věc, to bys měl umět, my s tím, jako když jsme vlastně vnitřně s tím nesouzníme, tak se znalosti obecně nabývají strašně problematicky. Můžete určitě říkat, že spousta lidí svůj talent objevili, přestože chodili do školy. Ano, je to tak, ale vždycky říkáme, to není díky tomu, že chodili do školy. To je přesto, že chodili do školy. Tak hodně to pak vlastně navazuje na to, řekněme, svoboda v práci, co se označuje jakoby Tomáš Eisler tady hodně prezentuje svobodu v práci. Tak když neobjevíme svůj talent, vlastně, tak nevíme, čemu se moc věnovat. A pak ta nuda ve škole, vlastně, kde chodíme do školy, moc nás to nebaví, se pak promění zase jenom nudu v práci. S tím, že akorát místo vyučovací hodin od, řekněme, od 8 ráno do 2, máme vlastně takovýhle prostředí nudný od 8 do 5. Já se třeba strašně těším do práce, ale většina lidí to má tak, že je to jakoby hrůza, snaží se si prodlužovat i spíš ten studentský život. A nedostatek kreativity, myslím, že v dnešní době kreativita strašně důležitá vlastnost. Obecně to je, myslím, takový základní kámen vůbec pokroku, když musíme, aby jsme něco vymysleli nového, tak musíme mít nějakou kreativitu. Nemůžeme jenom přemýšlet v těch hranicích nebo v těch mantinelech, které už někdo nastavil. Musíme z nich vystoupit, to je jako strašně důležitá vlastnost kreativita. Souhlasíte aspoň něčím, co tak říkám, nebo dává to trošku smysl, nebo a jste studenti tady v fakulty vlastně? Ne. Tak když se nad tím takhle zamyslíme, tak já jsem vždycky v té škole seděl a říkal jsem si, proč jako takhle vypadají, kdo to kdy vymyslel, jak je to možné, že to takhle vlastně funguje, jak je možné, že to takhle vypadá. Nedávalo mi to smysl. První taková indicie je, když se zamyslíme, jak se školy vyvíjí vlastně v historii. My říkáme, že v moderní historii se nevyvíjí vlastně vůbec. Říkáme, že černou tabuli vystřídala jenom tmavě zelená. Myslím, že nejsme moc daleko od pravdy. V principu ve školách se jakoby nemění za dlouhá léta vůbec nic. Představujeme si
vlastně, když jsme se dostali vývoj školy, tak to bereme jako takovou křivku s malinkým sklonem. Trošičku se tam něco mění, věci zůstává furt stejně. A když se na to křivku koukneme, jakoby budeme po ní cestovat zpátky, řekněme, kde teda tato změna nebo kde tenhle model vzniknul, tak se dostaneme zhruba do roku 1800 a konkrétně do Pruska. Do Pruska, předchůdce Německa. Tam vlastně byl tento systém vymyšlen a tam se vlastně stali udělci, kteří měli zásadní vliv na to, jak vypadá škola. Tam vlastně byla škola v takovémhle pojetí, jaký dneska známe, vymyšlena. Konkrétně to vlastně byl to takový docela dlouhotrvající proces. Mluví se, že už se nastartoval Martin Luther někdy v 15. a 16. století, který jako zastával vlastně myšlenku, že by měl stát kontrolovat vzdělávání. Takže to tam postupně spělo a řekněme pak 1707 by se dalo asi, nebo začátek 18. století byly takový první kroky, které tomu vedly. Byla vlastně povinná docházka zavedená. A postupně to spělo a ten vlastně konec nebo ta hlavní, nebo ta největší změny vlastně byly vyprovokovány nebo se staly v závislosti na událostech roku 1806, kdy Prusko bylo vlastně rozdrceno Francií. A jako reakce, vlastně reakce na tuto porážku vzniklo reformní hnutí, které mělo za cíl reformovat celkově jako Prusko. Měnilo se spousta věcí, jakoby obecně politicky, ale většinou jakoby v duchu liberalismu by se snažili odprostit ty staré monarchistické systémy. Ale u školství měli, ale vlastně výjimka potvrdící pravidlo bylo školství, který se naprosto přesně, jasně definovalo a vlastně se vymyslel se tento model. Měli proto právě dvě motivace. Ta politická byla právě porážka Francii a taková silná demoralizace, který se vlastně snažili zvrátit a navrátit jakoby důvěru panovníkům. A taky ekonomická motivace. Vznikalo vlastně školství, nebo bylo to období průmyslové revoluce, to nebyl čas, kdy byla důležitá kreativita a nějaký svobodný přístup. Bylo potřeba monotónních, opakujících se operací, především v továrnách. Jak se vlastně ty školy změnily? Dřív byly čistě dobrovolné, neexistoval žádný unifikovaný model. Byly různé přístupy, menší, větší školy. A s Pruskem se zavedla vlastně povinná docházka. Dřív žádná povinná docházka nebyla. Školu jste mohli, nemuseli navštěvovat. Byly takové dvě odvětví, především soukromé a církevní. Když to s Pruskem se vlastně všechno přesunulo pod dohled nebo pod realizaci státu. A neměli žádnou předepsanou strukturu. Zatímco Prusko nadefinovalo vlastně stejně, jak mají vypadat ty školy. Co to bylo konkrétně? Je to právě třeba věková segregace. Dřív školy nebyly takhle rozdělené na první, druhou, třetí třídu. S tím vlastně přišlo Prusko. Taky neexistoval žádný takovýhle model rozdruhu, řekněme, že by byla čeština, matika, vyučovalo se to po 45 minutách. To zase je prvek, který vzniknul v tomto období. Taky Prusko přišlo s takovými celostátními osnovami a následným vlastně testováním všech žáků, všech dětí. A taky vymyslelo vlastně, nebo přišlo s tím třemi vrstvami, se základní školou, střední školou a vysokou školou. Takže je to nějaký rozhození, se omlouvám. Ale obecně skoro se to dá, že předtím školy byly různorodé. Nebyla žádná nadefinovaný model, který by musel fungovat. Mohly být malé komunitní, mohly být větší univerzity, ale se zásadem Pruska nebo vlastně v Prusku vznikl takovýhle unifikovaný způsob. A důležité je, že se tenhle způsob se pak šířil všude, vlastně po celém světě, jak do Ameriky třeba, tam je to hodně dobře zdokumované, tak stejně tak Marie Terezie vlastně se tímto systémem nechala inspirovat. A u nás je taky zajímavý, říká se, že bylo, já se vždycky představoval, že zavedení povinné školní docházky to byl takový jako jeden nějaký moment, že se zavedla a to byl vlastně, to byl jako ty konec, že to vlastně byl třeba dobou jednoho, dvou let.
a trvalo to velmi dlouho. Teď jsou nějaké tři důležité dokumenty. Dá se říct, že ten proces vlastně trval 100 let. A zatímco Maria Terezie to jakoby zaváděla, ten systém jako předpokládá, že se všem bude líbit, tak to tak úplně nebylo. Bylo vlastně velmi kladné přijetí v tom roku 1774. Říká se, že třeba byli odpůrci zavíráni do vězení a museli pak následně se vytvářely různé takové motivační jakoby zákony, že se říkalo, že třeba mistr nemůže přijmout učeníka, pokud neabsolvoval nějakou třeba v průběhu dvou let nějaké formální vzdělávání. Pak nás, takže vlastně neprobíhalo to tak, jak si Marie Terezie předpokládala nebo doufala, takže se to pak dále vlastně řešilo, třeba v roku 1805 se to dále zpřísňovalo, zaváděla se cenzura a kontrola a vzniklo v tomto období vlastně vzniklo takový známý citát, který se hodně říká, že Rakousko nepotřebuje lidí učených, nýbrž dobrých programů. A vlastně stále se říká, že zhruba třetina lidí vůbec ze školy nechodila. A ten poslední dokument je pak už školský zákon, který už jasně jakoby velmi striktně vymáhá docházku s podružkou opět vězení pro rodiče, které vlastně do školy nechtěli nebo neposílali své děti. Kdybych to měl tak nějak shrnout, tak mi přijde tenhle obrázek, tak jako hezky ilustruje vlastně na co ve škole jde. Ani ty historické motivace jako nejsou čisté. I když vám to třeba přijde trošku konspirační, co jsem tady řekl, tak určitě ten systém nevzniknul jako, že by se nějaká skupina lidí zamyslela nad tím, jak se lidi učejí, co by pro ně bylo nejlepší, jak by vůbec měl vypadat. Ty motivace byly, bych řekl, jako velmi špatné. A když se na ten systém, a můžeme i pominout třeba tu historii, že to přijde jako důležitý argument, ale tak dneska ty školy tak zkrátka fungují. Myslím, že nerespektují vůbec základní principy lidského učení a osobnosti. A otázka je pak teda vlastně, co s tím. Vzniká docela dost, je to docela populární téma, vznikají nebo už vznikly dříve různé alternativy ke klasickému školství, které se to školství snaží jakoby nějakým způsobem upravit a vylepšit. To je třeba Waldorfská pedagogika nebo Montessori školy. Ale ty nám jakoby nepřipadají pořád, řekněme, dostatečné. My tak jako máme pocit, že klasické školství je zkrátka princip nebo systém, na jehož základy jako nemá vůbec smysl nějak dál stavět. A proto se nám líbí a proto se snažíme rozšířit filozofii takzvanou unschoolingu, která dá se říct vlastně opakem a která nám přijde zkrátka nejlepší. A ty už řekne víc, a unschooling vám řekne víc Zdeňka. Jestli máte případně nějaké dotazy nebo poznámky? Já bych chtěl na poznámku, byly takové tři body, co byly uvedené autorita učinala, potlačení kritického myšlení a šikana. Já jsem právě na stránky souboru učení narazil právě v době, kdy se mi jako tady tyhle tři věci docela, nebo učitelé na škole se mi snažili tady tyhle tři věci dělat, že mi zdůrazňovali svoji autoritu, snažili se potlačovat moje kritické myšlení a šikanovali mě. A teda teďka budu maturovat, takže jsem na střední škole, ale já jsem v minulosti docela často na svém blogu prezentoval své názory a můj blog objevili i učitelé z pedagogického sboru na střední škole. A dokonce se dozvěděli i to, že jsem byl členem, ale v tu dobu jsem byl členem jedné politické strany. A právě jsem se setkával třeba s tím, že když jsem psal slohovou práci, tak učitelka před celou třídou přečetla moji slohovou práci, kde jsem se věnoval právě politickému tématu a snažila se jí před celou třídou prostě zhazovat. Taky se mi stala šílená věc, že jsem se snažil uspůsobit jeden svůj projev, že jsem obhajoval ročníkovou práci, projev jsem se snažil uspůsobit publiku a učitelka
mě za to strhla z nároku, protože to nebylo tak jako přesně podle tabule, jak ona se to představovala, ale bylo to výstřední. A když se můj spolužák ptal, proč jako, co jí k tomu vedlo, tak ona mu napsala, doslova mu napsala, že jí vytáčí moje arogance a to, jakým s jakou jistotou prezentuju své názory a že ode mě asi jako politika se to asi čeká, ale jí to nesedí. Takže to byl vlastně ten lidský faktor, že ona se mě snažila posuzovat jako člověk. A taky ještě jedna docela brutální věc se mi stala, že učitel, člen ČSSD, já jsem byl v Otázkách Václava Moravce a vznesl jsem tam dotaz na jeho předsedu, pana hejtmana Haška, a mě si ten učitel odchytil, protože se mu nelíbil můj výstup z těch Otázkách Václava Moravce. A začal mi prostě na chodbě nadávat, když jsem o to napsal na sociální sítě, respektive jsem mu to napsal na Facebook a on si to vyhledal, tak se mě ještě jednou odchytil na chodbě, začal na mě přes celou chodbu řvát, já jsem teda začal utíkat radši ke kamerám, protože jsem byl prostě šíleně rozběsněnej, a on mi ještě začal nadávat, že jsem neuposlechl jeho příkaz, což podle školního řádu musím, protože on je ten učitel, on je ten můj nadřízený a já jeho prostě budu poslouchat, tak mi řekne cokoliv. A rozumíme i to, že půjdeme za ředitelem a tak, a že si to se mnou vyřídí, že ho neposlouchám a podobně. Mě zajímalo, co si o takových případech třeba myslíte. Já si myslím, že to je takový důsledek toho prostředí. Když pak třeba bude Zdeňka mluvit o takový těch, co mu čemu říká na soukromé školy, tak takovýmhle situacím tam zkrátka nedochází. Ten systém je založen na autoritě učitele, pak je jako to už pak jenom stojí na tom tenkým ledě, že se doufá, že vlastně ten učitel ji nezneužije, nebo že se prostě bude chovat, jakoby správně se dá říct. Ale ten systém ani v tomhle jako nepodporuje. No. Jakmile takovouhle autoritu udělíte, tak si myslím, že tohle je jako nevyhnutelný důsledek, nebo že tohle se zkrátka stávat bude. A co je to samozřejmě špatně, ale myslím si, že žádný lék v rámci toho systému na to moc neexistuje. Určitě bude strašně moc a jako doufat, že budou všichni se chovat nějak eticky, to ani to moc nejde v tom prostředí, si myslím. Takže pro mě to je jenom další kapička do toho, do té negace klasického školství. No, že... Myslíte si třeba, že možná nějakou politickou cestou třeba aspoň trošku zlepšit, protože co vím, tak proti tomu budou i konzervativci, kteří prostě chtějí zachovat ten tradiční systém a taky proti tomu budou pokrokáři nebo sociální demokraté a všechny tady druhy pokrokářství, protože jak cílem jak konzervativců, tak pokrokářů je vychovává společnost a každý jenom jiným směrem. A právě mi připadá, že politickou cestou se to moc prosadit nedá. Já si taky myslím, že se to politickou cestou moc prosadit nedá. To je prodlo jako školství, když bych si o mě představit, tak taková prodloužená ruka právě státu. A jako nějak doufat, že se to změní, je myslím taky jako docela nereálno. Politickou cestou si myslím, že ne. Ani si nemyslím, třeba, jak mluvíme o tom Waldorf a Montessori, to si myslím, že třeba by mohlo být systém, který to zlepší. To i když jakoby my stavíme nebo věříme v nějaký jiný, tak si myslím, že třeba takováhle filozofie i v rámci toho běžného systému by třeba mohla takovýhle věci vlastně minimalizovat. Mě právě třeba teďka dostal návrh ministra školství, že chce zavést další hodiny tělesné výchovy, aby děti měly lepší fyzičku. To připadá docela šílený, protože hnedka jsem si představil, jak teďka to bude aplikovat na těch dětech a potom bude chtít to aplikovat i na dospělé. Jakože že se rozhodne, že i dospělý má ještě na ní rozhodně. A rozhodne se mi předepsat povinně dvě hodiny, kde je zležo, tak. Takže
tak jako politik bude pořád myslet těchto mantinelech a jeho zlepšení právě. Produkt jako jeho přemýšlení na zlepšení bude, tak dáme další 2 hodiny tělocviku nebo něco trošku jiného změníme, ale že by jako hodně přišel nějaký takový rozumný nebo nějaký velmi měnící nápad, si myslím, že minimálně z těch větších stran, které dneska jsou v poslanecké sněmovně, asi nepřijde. Když už se teda takhle mluvíme, tak třeba Pirátská strana, já teda nejsem ani její příznivce, ona ty třeba jakoby nás i zmiňovali, nebo ty třeba by s náma sympatizovali. Takže nějaký takovýhle menší, řekněme, souboromyslný strany, v nich je třeba jako možnost nějaký jako realizace nebo nějaký změny. Tak jak tady zmiňoval student,
tak prostě učitelé naopak to kritické myšlení, oni ho nepotřebují, protože potom ty děti by s nimi diskutovaly, potom by, to se nelíbí ani některým rodičům, ty děti by měly vlastní názor a to se prostě nenosí. Existuje spousta nových vzdělávacích zdrojů, možná znáte Khan Academy, Coursera, určitě byste mě doplnili s nějakými dalšími. K tomu, abychom se dokázali orientovat, najít na internetu to, co opravdu potřebujeme, to, co považujeme za relevantní, potřebujeme i počítačově gramotný. Můj syn už tak někdy ve třetí třídě byl rozhodně víc počítačově gramotný než jejich učitelka té počítačové technologie, nebo jak tomu říkají. Prostě učitelé bohužel nedokáží držet krok s tím, jak se ten svět rychle mění. Stejně právě, jak se ten svět rychle mění, tak bychom se potřebovali naučit, potřebovali bychom se být schopni přijímat změny a reagovat na ně adekvátně a dokázat se orientovat v tom rychle se měnícím světě. To nás ve škole taky nenaučí. Tady je jenom ilustrace toho, jak ten svět se prostě mění, jak telefon, celá knihovna se nám vejde do čtečky a ta škola je prostě pořád stejná. Jak jsem říkala, jak to jde prostě rychle, svět se zmenšuje a veškerým novým technologiím to trvá opravdu čím dál kratší dobu, než se dostanou do světa, než se dostanou mezi většinu lidí. A jak říkal Tomáš, těžko můžeme vědět, co bude za 10 let, za 20. Tam se posunou všechny ty chytré telefony a tablety a podobné věci. A nikdo z nás, myslím, že děti už jsou třeba právě v té počítačové gramotnosti daleko před námi. A možná vynaleznou tyhle ty děti úplně nějaký jiný svět. A další věc je, že každý z nás, tak jako kdybychom se tady všichni řekli, co pro nás znamená svoboda, tak každý z nás možná bude mluvit malinko o něčem jiném. Pro každého z nás je důležité něco jiného, stejně tak jako ve škole je něco jiného důležité pro rodiče, pro učitele a škola má taky nějaké svoje zájmy, které prostě uplatňuje. Ale málo kdo se ptá, co je důležité pro dítě a co chce to dítě sama. Prostě máme povinnou školní docházku, takže prostě dítě nastoupí v 6 letech do školy a nikdo se ho neptá, jestli chce nebo nechce. Nikdo se neptá, jestli potřebuje dělat pracovní listy, jestli se chce tady zrovna v tuhle chvíli naučit matematiku na malou násobku, ne. Prostě to tak je v osnovách, tak se to prostě naučí. Já si myslím, že bychom měli dát dětem důvěru. Je to vlastně takhle prosté a je to ale hrozně těžké, protože my, když jsme byli malí, tak jsme prostě chodili do té školy, protože jsme měli povinnou školní docházku a mě samotnou nikdy nenapadlo taky, když jsem byla menší nebo mladší, že by to mohlo být jinak. Protože prostě jsem vyrostla víceméně ve škole a dítě ve škole tráví strašně moc času. Vlastně celé dětství tráví v různých školách. A pokud dětem dáme tu důvěru v tom, že jsou schopné se naučit to, co budou v životě potřebovat, že jsou schopné dojít k tomu, co je zajímá, tak si myslím, že tomu dojdou. Tenhle ten citát jsem si vypůjčila od Johna Holta. Možná někteří z vás znáte. John Holt byl americký psycholog, pedagog a spisovatel. A je to vlastně takový guru homeschoolingu americký. On učil děti v 5. třídě matematiku a strašně ho zajímalo, proč ty děti, proč je to nebaví, proč jsou ve stresu z těch zkoušek, proč se nechtějí tu matematiku učit, respektive proč se chtějí učit jenom to, co potřebují té zkoušce, aby prošli. A snažil se vymýšlet různá zlepšení výuky, snažil se dětem matematiku nějakým způsobem dělat zábavnou, přiblížit jim. Což se mu částečně dařilo, ale postupem času došel k tomu, chtěl prostě měnit ten systém, celé to školství americké. Ale postupem času došel k tomu, že to prostě zevnitř měnit nejde. Takže se z něj stal velký propagátor domácího vzdělávání a vydával časopis Growing Without Schooling. A snažil se podporovat rodiče, dodávat jim odvahu, že každý to dítě může vzdělávat doma, že je to pro něj mnohem lepší a přirozenější než škola jako taková.
nehledě na to, co se třeba zrovna ve Spojených státech děje teď ohledně spotřeby psychiatrických léků dětmi. Ale to už má se jde. Možná, nebo asi znáte Maslowovu pyramidu potřeb. Já jsem tady zkusila tak nastínit, jak se ta pyramida potřeb potkává se školními třídami, se školami vůbec. Znáte Maslowovu pyramidu? Ne. Tam vlastně jde o to, že teprve ve chvíli, kdy jsou uspokojené ty nižší potřeby, se dostane na ty potřeby vyšší. Takže teprve ve chvíli, kdy to dítě je napité, najedené, vyčurané, vykakané, spokojené, může se volně pohybovat, tak teprve potom je schopné prostě jakoby, no vlastně až teprve, když tyhle všechny spodní patra jsou uspokojené, tak potom teprve v nějakých těch vyšších patrech se ty dítě začíná učit a začíná se pamatovat informace. Jedna teorie říká, že ve chvíli, kdy se cítíme ohrožení, tak pracuje náš plazí mozek, takový instinktivní, který prostě dělá jenom to, co je k přežití. A v takovou chvíli nepracují ty ostatní části mozku, které jsou schopné se pamatovat, učit se a tak dále. Takže to nechám už na vašem vážení, jestli tyhle ty potřeby jsou na všech školách uspokojovány. Svobodné školy. První svobodná škola, která vznikla, byl Summerhill ve Velké Británii. Summerhill vznikl ve 20. letech 20. století. Funguje dodnes. Tou školou prošly stovky dětí, kteří jsou dnes úspěšní. Jsou úspěšní v různých profesích, jsou to lékaři, umělci, právníci, ty děti prostě dělají to, co chtějí, protože dostali možnost si svobodně vybrat právě to, co chtějí dělat. Máme to opravdu nějaké rozhození dneska. Tak a teď už se konečně dostaneme k filozofii z toho svobodného vzdělávání. Unschooling můžeme nazývat přirozeným učením, dětmi nebo zájemně řízeným učením, anebo prostě životem. Ta hlavní myšlenka je vlastně v respektu dítěti, v tom, že dítě je prostě plnohodnotná osobnost a všechno, co potřebuje, už má v sobě. My ho nemusíme měnit, nemusíme ho tvarovat, není to prázdná nádoba, do které bychom měli nalít nějaké informace a stvořit občana, který se uplatní v naší společnosti. K tomu, aby se dítě mohlo svobodně vzdělávat, potřebuje prostředí, kde může vlastně si vybrat, čemu se bude učit, nebo co bude chtít, protože dítě se prostě učí, to bychom ho museli zavřít do holé místnosti o čtyřech stěnách, bez nábytku, bez čehokoliv. A protože v dítěti prostě, tak jak říká Peter Gray, prostě je to vnitřní puzení učení. Dítě prostě, člověk je prostě učící se tvor a fungujeme tak všichni, kdybychom nefungovali, tak nejsme schopni ve společnosti přežít. Důležitá pro svobodné vzdělávání je volná komunikace s různě starými dětmi i dospělými. Právě protože existuje určitá teorie, třeba mimo jiné, protože existuje teorie takzvané zóny nejbližšího vývoje, která spočívá v tom, že řekněme, když se čtyřleté dítě hází míčem s desetiletým dítětem, tak se toho naučí obě dvě ty děti mnohem víc, než kdyby si házely dvě stejně staré děti, protože jsou na podobné úrovni a když to takhle, když to čtyřleté dítě hodí míč osmiletému, tak osmileté dítě se musí učit reagovat na ten jeho nedokonalý hod, třeba čtyřleté dítě naopak se učí toho osmiletého jakoby lepší technice hodu a tak podobně. A je prostě dokázané, že děti se nejlépe učí od někoho, kdo je jenom o málo starší než oni, protože dospělý pro ně představuje
nedosažitelnou dokonalost, které to malé dítě prostě není schopné dosáhnout v té dané činnosti. A proto ty malé děti prostě milují děti o něco starší a vždycky si chtějí hrát s nimi, prostě se od nich učí, ať chtějí nebo ne. Myslím si taky, že existuje spoustu různých způsobů, jak se učíme. Myslím si, že podle osnov, jak říkal Tomáš, se všichni naučíme to též a ve stejnou dobu a stejným způsobem. Každý se učíme jinak, někdo existují různé druhy inteligence, různé druhy paměti. Někdo se líp pamatuje čtený text, někdo se líp pamatuje slyšený text, někdo se nejlíp pamatuje, když se může pohybovat. A ve soukromých školách nebo v principech upschoolingu určitě nenajdete žádné fyzické tresty, příkazy a tak dále a tak dále. Všechno, o čem jsme tady předtím mluvili. Právě proto, že dítě je bráno jako plnohodnotná bytost, která je prostě na stejné úrovni jako já, jenom nemá tolik zkušeností. Tady je opět John Holt. Jaké jsou možnosti svobodného vzdělávání? V České republice se můžeme v podstatě vybrat ze dvou těchto možností. Můžeme dítě zapsat na domácí vzdělávání. V zákoně se o něm teď mluví jako o individuálním vzdělávání. Existuje na mě na to paragraf v zákoně, který si nepamatuju, číslo, ale určitě se dá dohledat. Dítě, které je zapsané na individuální vzdělávání, je zapsané v nějaké základní škole. Každá škola by měla dítě do domácího vzdělávání zapsat, ale ne každá to dělá. Existují školy, které jsou tomu naplněné víc než jiné. Dítě je zapsané ve škole a učí se doma a může se učit jakýmikoliv způsoby, nikdo nekontroluje, jak to dítě doma učí. Jenom každý půl rok je potřeba s dítětem dojet do té základní školy, které je zapsané na tzv. Přezkoušení, které ale pokud jsme zapsaní ve škole, která je naplněna domácímu vzdělávání, tak probíhá jako jakýsi rozhovor nad portfoliem, tripartitní rodič, dítě a přezkušující. Vlastně není to rozhodně žádná forma zkoušení, jako že by to sedmileté dítě dostalo test, které by zaškrtávalo odpovědi. Je to prostě jenom ověření toho, jestli to dítě se rozvíjí tak, jak by mělo. Ale v podstatě je tam dost velká svoboda, asi největší, kterou je tady teď možná dosáhnout. Samozřejmě ve chvíli, kdy se necháme dítě na domácím vzdělávání, řešíme často, řekněme, finanční otázku tohle rozhodnutí, protože potom je velice těžko možné, aby člověk, který s tím dítětem je, pracoval na plný úvazek. Tuhle taky samozřejmě je riziko, že to dítě bude prostě izolované. A tyhle ty nevýhody se snaží řešit takzvané sdružené školy. Komunitní škola není úplně správný název pro tyhle ty skupinky, protože se používá v nějakých dokumentech pro jiný typ školy. Užil jsem teď prostě poslední dobou název sdružené školy, které spočívají v tom, že vlastně sdružují děti zapsané na domácím vzdělávání do takových skupinek, kde se buď rodiče dohodnou na tom, že se mezi sebou střídají, děti jsou třeba jeden den v jedné rodině, druhý den v druhé rodině a tak dále. A rodiče mají takhle čas třeba 2-3 dny v týdnu pracovat. Mají nějakou práci, která jim to umožňuje. Děti jsou spolu, takže nejsou izolované a zároveň rodiče se mohou domluvit na přístupu k dětem. Prostě většinou ty rodiny znají a sdílejí stejné hodnoty. Nebo si můžou pronajmout prostor, zaplatit člověka, který s těmi dětmi bude. A pak samozřejmě je pro ně jednodušší chodit do práce. Ale zase nemají takovou kontrolu nad tím, jak ten člověk s těmi dětmi funguje, žije. Ty sdružené školy, vlastně já vím jenom o jedné, která nějak funguje dlouhodoběji. Většinou skončily na tom, že se právě ti rodiče mezi sebou neshodli. A
objevila se prostě nějaká třeba drobnost, která se ukázala tak důležitou, že se prostě ta komunita rozpadla. A většinou ty, které vydrží, tak bývají skupinky, které mají nějaký silný spojovací článek, bod, většinou třeba hluboce věřící lidé, pro které je ten článek spojovací tak důležitý, že jsou schopní určitých kompromisů v jiných pohledech, třeba na vzdělávání. No a svobodné nebo demokratické školy v České republice nemáme zatím, protože to prostě není v současné legislativě možné. Tady to je fotka z Summerhillu, Velké Británie, kde právě ty děti jsou různě spolu, tohle je nějaká společenská místnost. Ty školy fungují na principu právě, jak jsem říkala, že vlastně každá činnost, kterou v životě provádíme, nás něco naučí. Děti mají svobodu v tom, jak ten čas ve škole využijí. Děti tam chodí rády, protože je tam spousta, samozřejmě musí mít nějaké podnětné prostředí. Těžko se něco naučí v místnosti, kde vůbec nic není. A ve svobodných školách je to tak, že mívají různě tematicky zaměřené místnosti a ty děti se vlastně volně pohybují z jedné místnosti do druhé. Já jsem byla na návštěvě v Berlíně v jedné svobodné škole a myslím, že to tak opravdu fungovalo. Mám tady fotky, ale já mám na svém počítači a my jsme to nepřepojili, takže to je jenom, kdyby se to pak chtěli, tak vám třeba ukážu nějak vymyslím. Oni tam mají tabulku, kde vlastně mají mapu té školy, děti tam mají cedulky své jmény a to svoje jméno se přemístí do té místnosti, kam zrovna jdou, nebo když jdou ven, tak to je prostě ven. Děti se můžou volně pohybovat ven, dovnitř, kamkoliv. Mají tam tabulku se souhlasem rodičů, ty děti mohou, někteří rodiče souhlasí s tím, aby to dítě samo opouštělo budovu školy a zase vracel. Někteří rodiče chtějí, aby šlo jenom třeba s dospělým, někteří rodiče chtějí minimálně třeba se spolužákem, aby odcházel. Ty děti se prostě tam volně pohybují právě mezi těmi tematickými místnostmi. Jedna místnost je dílna, může tam být kuchyň, může tam být laboratoř chemická. Většinou by to mělo být tak, že tam jakoby v té místnosti je nějaký člověk, řekněme průvodce, protože slovo učitel se moc v svobodných školách nepoužívá, který nemusí být v žádném případě pedagogický vzdělání, prostě důležité je, aby ho zajímal ten jeho obor. A ve chvíli, kdy ho ten jeho obor zajímá, tak to sami asi znáte, že se vám prostě líbí člověk, nebo přitahuje vás někdo, kdo je do něčeho zapálený, někoho něco baví, kdo dokáže o tom poutavě vyprávět. A v tu chvíli ty děti prostě se zajímají o to, co ten člověk tam provádí a prostě se pohybují v těch místnostech a tak nějak sami od sebe se učí. Další důležitá věc, která tam hraje, je tzv. Týdenní shromáždění. To funguje tak, že vlastně každý týden se jednak oni mají na nástěnce tabulku, kam děti nebo kdokoliv můžou zapisovat témata, která se přejí řešit na tom příštím sněmu. Neexistuje jako vůbec žádný rozdíl mezi dospělým a dítětem. Tam prostě si jsou všechny hlasy rovny a je vlastně úplně jedno, jestli oni mají různé komise a já jsem fakt viděla na vlastní oči v tom Berlíně, že prostě vedla schůzi desetiletá holčička a do nějaké komise prostě zvolili předsedou nějaké dítě, které mohlo být tak 8. A vlastně nikdo se nad tím vůbec nepozastavil. Pro ně opravdu ty děti právě ve chvíli, kdy dostanou svobodu, tak se učí zodpovědnosti právě proto, že se cítí součástí té komunity, součástí toho, že participují na tom rozhodování. A v tu chvíli cítí obrovskou odpovědnost a prostě se chovají jako členové komunity a velice dobře fungují. Ten týdenní sněm řeší veškeré vlastně otázky. Někde dokonce řídí i rozpočet školy
a přijímá propůjčky zaměstnance v některých školách. Třeba v Celbery učitelé nemají definitivu, tam každý rok vlastně odhlasuje s něm, jestli ten učitel je dost zajímavý, aby tam teda ještě další rok mohl učit. Nebo tam být prostě k dispozici dětem. Řeší se tam veškeré spory. V té vernické škole měli třeba takzvanou soudní komisi, ještě kromě toho výdejního zpomáčení, která řešila nějaké výchovné potíže, nebo pokud tam vyvstal spor mezi dětmi. V tu dobu, co jsem tam byla, tak se řešilo poslouchání hudby na počítači, protože když někdo dlouho poslouchal hudbu, tak jakoby zabíral počítač těm ostatním. Takže se řešilo, jestli se dá teda nějaké omezení, že třeba 10 minut, anebo nakonec myslím, že to dopadlo tak, že si odhlasovali, že jeden počítač bude speciálně na poslouchání hudby a koupí se jiný počítač a na tom se bude dá pracovat. Jaká je role učitele? Učitel tomu dospělému jsem neříkala většinou učitel, ale spíš takový průvodce. Je k dispozici, pokud dítě uzná, že na zahodného oslovit s nějakým problémem nebo s něčím, čím si neví rady. Většinou je to tak, že se opravdu berou jako členové komunity, prostě není tam rozdíl mezi dospělým a dítětem. V některých školách právě učitel nabízí přednášky nebo hodiny na nějaké téma, v té berlínské třeba měli nástěnku, kde bylo na každý den v určitou hodinu třeba matematika, čtení a psaní. A ty děti vědí, že tam v tu dobu ten učitel na ně bude čekat, nebo prostě, že tam bude k dispozici a pokud chtějí, tak si můžou přijít. A jak už jsem říkala, tak není prostě důležité, aby ten člověk v průvodce měl pedagogické vzdělání, protože prostě tak nějak pokud v takové škole chce pracovat a pokud ho ten sněm vybere jako součást té komunity, tak je pravděpodobné, že se s těmi dětmi rozumí a že dokáže předat to, co ho baví nějakým způsobem, který je pro ně přijatelný. To je právě ta tabulka, kde jsou fotky učitelů, kteří tam ten který den jsou a mají tam právě různé premiéry, fyzikální, tak to jsme s Tomášem dali jako povinnou literaturu. Jirka Košárek přeložil eseje Petra Greje právě a ve spolupráci se SCIEM jsme vydali takovouhle publikaci, kterou si tamhle u Jirky můžete zakoupit. A nebo je, myslím, ke stažení teď na našem webu. Víte, ve vzdělávání napsala Jana Nováčková, která je vlastně spoluautorkou projektu nebo koncepce Respektovat a být respektován. A paní Nováčková taky sympatizuje s naší iniciativou. No a ta poslední knížka Zamrhel je vlastně právě o historii a o fungování téhleté první svobodné školy, napsali přímo zakladatel Zamrhelu a S. Neal. A myslím, že je hodně, hodně upřímná. On vůbec nezatajuje i ty negativní body, se kterými se setkal během fungování školy. A opravdu velice upřímně, jako je z té knížky cítí, tak děti opravdu měl rád, jak jim tu svobodu chtěl dát. A myslím, že je prostě velice upřímná právě v tom, že nezatajuje ani ty negativa, která se vyskytuje. No, kdybyste chtěli fotky, tak mám. Tak k těm negativům, zrovna jsem o tom mluvila. Jaká jsou negativa teda tady toho neškolního vzdělávání? No, on, pokud jde o ten Summerhill, tak on tam vlastně on začal s tím, že chtěl jakoby zachránit svět, zachránit všechny ty děti, protože začaly se mu vlastně na začátku do Summerhillu stahovat hodně ty problémové děti, ty, které už rodiče nevěděli, co s nimi, protože ze všech školy prostě vyhodili. Byly to takový ty děti, které třeba šikanovaly ostatní, nebo byly natolik problémové, že fakt už žádná škola se s nimi nevěděla rady. A vlastně ve chvíli, kdy to dítě přijde z naprosto autoritativního prostředí,
do takhle svobodného prostředí, tak to v první chvíli prostě nezvládne. Protože on nikdy nedostal tu svobodu, nikdy nenaučil se té zodpovědnosti, protože podle mě se svoboda rodí ze teda, zodpovědnost rodí ze svobody. Teprve ve chvíli, kdy dostanu svobodu dělat cokoliv chci, tak pocítím zodpovědnost za svůj život a za svoje vzdělávání a vůbec za všechno. A já jsem třeba pracovala 2 roky ve školce a snažili jsme se státní školku udělat co nejvíc svobodnou, ale právě ve chvíli, kdy ty děti mají jiné prostředí doma, tak ve školce, kde jim prostě dáme volnost, tak se jakoby utrhnou ze řetězu. A takhle jsme zjistili, že to prostě nejde. Ve chvíli, kdy ty rodiny, ta filozofie rodiny jde jakoby proti smyslu té školky, to prostě nefunguje. No a tady se právě stalo to, že ty děti se jakoby utrhly ze řetězu a nastávaly tam situace, které prostě byly nepříjemné. Děti třeba šikanovali dál. Některým trvalo dlouhou dobu, než to pochopili, že prostě tady fakt je nebude nikdo soudit. On vlastně, to zní až jako kýčovitě, ale on jakoby ty děti léčil láskou, jako pouze tím, že je prostě přijal takové, jaké jsou. Že je prostě nekritizoval, netrestal. On prostě viděl, že to, co to dítě dělá, je prostě vyjádření, negativním vyjádřením touhy po pozornosti. A jenom je prostě bral takové, jaké jsou. A většina těch dětí to velice brzo pochopila. Některé děti, které přišly z autoritativního prostředí nebo z tradiční školy, tak třeba celý rok spali, protože byli unavení a prostě se vstali, najedli se a se sešli. No, prostě nic nedělali, protože prostě měli tu potřebu. No a za rok najednou přišli na týdenní shromáždění a najednou prostě se jako kdyby probrali a začali se zajímat, protože to je hrozně těžké nezajímat se o nic, když se kolem vás děje spoustu zajímavých věcí. A tak to prostě funguje. Já si můžu taky těm nevýhodám, když se zeptám, není nevýhodou, vlastně začíná se teda rozmáhat, nebo už jsem se s tím setkala prostě na tom základním stupni toho vzdělávání, ty děti vlastně se naučí fungovat úplně jinak, svobodně, ale potom, co dál, co potom na střední škole, kdy student měl problémy, a vůbec ta společnost naše je pro nás, pro dospělí, není na tohle to stavěno. Co s tím jakoby dá? Já si myslím, že jednak je jako velký rozdíl, kdy se to dítě setká třeba s tohletou, na tím přístupem tradičním, řekněme. Pokud to 6leté dítě, které prostě, to je prostě, to není člověk, který má hotový nějaký hodnotový žebříček a tak dále, prostě je jako velice bezbranný vlastně. A pokud se do tohohle prostředí dostaneš třeba v 10-11 letech na ten druhý stupeň, tak jednak už je ta osobnost natolik vyzrála, že je schopné to dítě se s tím popasovat daleko líp. Já si prostě myslím, že čím déle to dítě udržíme mimo ten systém, tím lépe. A ve chvíli, kdy tam potom přijde jako relativně vyzrála osobnost, tak už se s tím jako daleko líp popere a daleko líp to, protože on většinou s ním ty rodiče samozřejmě mluví o tom, jak to funguje. A to dítě prostě už 6letému dítěti úplně bez problémů vysvětlíte, že prostě máme takovou, žijeme v takové společnosti, máme takovéhle zákony, takhle to prostě funguje a je potřeba, pokud tady chceme žít, prostě dodržovat nějaké zákony, nějaká prostě opatření a tak dále. A to 6leté dítě je naprosto schopné to pochopit. A pokud vyrůstá v respektujícím svobodném prostředí, třeba do 10-11 let, tak se s tím jako velice dobře, nebo velice dobře. Prostě se s tím srovná daleko lépe, než kdyby jsme ho tam šoupli už těch 6 letech, nebo bohužel už dřív, jako bohužel ani školky, jako oni jsou zdaleka svobodné prostředí. Mě by tak zajímalo, bylo hodně toho týdenního shromáždění, co mění a ruší školní pravidla, všichni mají rovný hlas. Tak nedochází tak třeba k nějakému omezování svobody. Například, kdyby většina byla třeba křesťanského vyznání a pak tam přišel někdo, kdo je třeba muslimského vyznání, islamského, a rozhodl se, že chce nosit nějaký
nějakou součást oblečení, co nosí právě muslimové, jestli se nemůže třeba stát, že ta většina se rozhodne, že to zakáže, že protože demokratický automaticky přece nedrovná, že to svobodí, protože je to vlastně vždycky vláda větší nad menšinou. Já si myslím, že v praxi k takovým situacím nedochází. Právě protože ty děti vyrůstají ve svobodném prostředí a respektují odlišnosti. Děti jsou fakt jako různé a od začátku se setkávají s různými dětmi. A myslím si, že prostě jako relevantně vám odpovědět neumím. V té škole jsem nestrávala tolik času, abych byla schopná to říct, ale tím, že ty děti jsou opravdu vychovávané v respektujícím a svobodném prostředí, tak prostě tyhle tendence nemají. A hlavně tím, jak je jich jako hodně, tak a tím, že cítí tu spoluzodpovědnost, tak oni tohle to prostě ani neskouší, oni to berou velice vážně a jakoby nemají žádné omezující tendence, maximálně tam jde o to, že si někdo půjčil něčí kolo a že teda je problém a jak se to bude řešit, jestli se nastaví nějaká pravidla. Mně samozřejmě se pravidla nastaví a nastaví si je společně a prostě si je odhlasují. A jako o takovýmhle případu fakt nevím, že by se stalo. Třeba bych ještě do diskuze, tak hodně se ptejte i o vznášenci, nebo... Já bych tomu ještě dodal, no. To je takový jako hodně pokročilý dotaz, bych řekl. A potom jako to pomíjíme, řekněme, a bereme z demokracii jako prezentujeme, že je samozřejmě v pořádku, jak jste řekl, to je jenom vláda většiny nad menšinou. A musíme jako trošku říct, taky na to znepokojuje, že má jisté slova smysl se dá říct, že ty trošku jakoby omezující tendence tam jsou, nebo spíš jakoby bobtnání zase, vytváří se další pravidla. Teď je jako otázka, my to vlastně neřešíme, tady nejsme v pozici, kdybychom ty školy měli, potřebujete nějak řešit, a jako co pak jako s tím, jestli definovat nějakou třeba neměnou ústavu, řekněme, která by jako nějak trošku se snažila garantovat právě neomezování svobod tak, aby se tyhle demokratický proces soustředil právě třeba na používání počítačů, tak aby to všem nelíp vyhovovalo, aby se nesoustředil na to jako právě na omezování svobody. Tam třeba pak vzniká takový jako nesmyslný už pravidla, mají tam nějaký chodník a předcený, po jaký straně se má chodit třeba. Nebo co mě hodně znepokojilo, jak byli teďka na návštěvě v Německu, tak tam vlastně omezili nějakým studentovi přístup k počítači, protože prý moc hrál, nebo nebyl na něm moc a oni mu mohl vzít. Což jako já vnímám jako zásadní problém. Ale zase na druhou stranu vím, že se řešil třeba konkrétně problém ještě s tím oblečením, že tam přišel nějaký student a měl na sobě svastiku nebo nějak jako nějaký symbol neonacismu. Tak nebylo to tak, že mu to hnedka zakázali. Vlastně nevím, jaký byl výsledek, ale myslím, že mu jako to vlastně jako povolili nebo říkali, že mu to nebudou vymáhat. Aspoň tam předcházela nějaká diskuze o tom. Nebylo to jako, hele, tohle prostě nesmíš dělat, tak nějak se o tom bavili. Myslím, že na tomhle konkrétním případě vlastně k tomu neměli, nebo měli k tomu výhrady, ale ne nějaký formán, že vlastně mu to dovolili takhle nosit, že to respektovali. To se mi docela trochu líbí, že se o tom diskutuje, protože třeba na těch našich základních a středních školách, jak je pevně určený školní řád, tak vlastně nikdo se neptá, proč to tak je, proč se tam některé body dali a tak. A učitelé se na to odvolávají a ani sami třeba nejsou schopní obhájit to, proč to vlastně nemá. Že například je ve školním řádě, že se nesmí, že se nesmí v hodinách používat elektronická zařízení, ale sami učitelé nejsou schopní říct, proč to teda vlastně nemá být. Proč nepovolí tomu studentovi se otevřít notebook a zapisovat si, když třeba dokáže už v dnešní době zapisovat rychleji se šumku. To právě docela chybí na tom tradičním systému, že se o tom asi... Přesně tak, je to určitě lepší, když někdo přijde a nadefinuje ty pravidla, které většinou jsou hrozně omezující, tak aspoň když se o tom vede nějaká diskuze a je možnost nějakým způsobem. To, že jako demokracie my prezentujeme jako demokratický školy, že jo, a jako tohle to pomíjíme, ale to, že není to všelek samozřejmě, že demokracie taky vysokou velkým omezování svobody. Jsem si v souvislosti, jak jste teď mluvila o tom školním řádu, jsem si vzpomněla, že jsme nedávno objevili dokument, který je starý kolik 10 let? No, devíc možná 15. Jmenuje se Škola demokracie s otazníkem na konci.
a natočil ho režisér, který teď natočil dokument, myslím, že se jmenuje Tomáš Škrdla. A natočil ty dokument o fyzických trestech nejen ve škole. A v tomhle dokumentu Škola demokracie se právě už před těmi 15 lety nás to překvapilo všechny. Že už tehdy se tam opravdu mluvil, jedna tam mluví děti právě hrozně zajímavě, nejen o tom školním řádu, ale o tom celém tom systému, a že už opravdu v té době se o tom hodně mluvilo, ale že jsme se vlastně jako nikam neposunuli, bohužel. Ale je určitě jako zajímavé se na něj podívat, na ten dokument. Škola demokracie. Já jsem se právě na ní koukal a taky jsem se docela divil, že vlastně to je úplně odraz toho, jak to vypadá ve školách dneska. Bohužel, mě to právě taky šokovalo. Tak doufám, že se nám podařilo. Je to tak, že děti vychované v těch svobodných školách není schopné, že nebude lepší, co se týká vědomostí? Ono to záleží na zákonech té dané země. V Summerhillu a v Sudbury nejsou asi žádné výstupy dané. Myslím, že z pohledu vlastně školy nebo z pohledu toho systému ty požadavky jakoby se nekladou, ale většinou tam na to samozřejmě má jako podstatný vliv asi rodiče, kteří třeba můžou mít nějaké očekávání. A ten systém jakoby žádný nedefinuje, není tam, nikdo tam neříká, jak je 10, musíš mě číst, tam musíš mě počítat do tolika. Ale řekl bych, že na to v tomhle mají asi hlavní slovo rodiče. V našem prostředí, v našem státě to prostě tak úplně nejde, protože máme rámcový vzdělávací program, který definuje určité klíčové kompetence, které jsou po třetím roce školní docházky doporučené a po pátém roce jsou závazné. Takže ta úplná svoboda tady dětem být dána prostě nemůže. V Sudbury nebo v Summerhillu, tak si myslím, že jistá právě, jak říkal Tomáš, když nechají dětem tu možnost se naučit číst, kdy opravdu oni chtějí, tak jsou děti, které se to naučí ve 4 letech a jsou děti, které se to naučí třeba v 11. Ale naučí se to všechny. Tam za celou dobu Summerhillu, to musíme taky v té knižce, tam byl jeden jediný člověk, který se za celou dobu školní docházky nenaučil číst, protože to prostě nepotřeboval, nechtěl. A pak vlastně, když začal, chtěl dělat nějakou tesaře nebo nějakou takovou manuální práci, a najednou zjistil, že tohle to čtení jako by bylo fajn, až to jako potřebuje, tak se to prostě naučil. No. Ta hlavní princip je v tom, že ty děti se učí to, co potřebují. Takže ve chvíli, kdy se prostě o něco zajímají, tak se naučí to, co potřebují k tomu, aby se mohli zabývat tím, co je zajímá. To čtení zrovna je věc, které to dítě podle mě prostě dospěje vždycky. Někoho zajímají auta a chce prostě si přečíst knížku o autech, a ty starší děti, které v té škole třeba jsou, už jako mu řeknu, nebo prozuji, já už to číst nebudu, prostě jak se to naučí, přečti si to sám. On se to naučí, protože ho to prostě zajímá, chce si to přečíst. Hodně dětí se naučilo v svobodných školách číst hraním počítačových her. Pak samozřejmě můžeme mít různé názory na to, na tu možnost dát dětem volnost hraní počítačových her. To prostě je zase jiná otázka, ale spousta dětí se naučila z nich číst. Všechny se dá říct, že tyhle základní znalosti vždycky mají číst, psát, nějakým způsobem počítat, přestože to není nějak předepsáno, nikdo to vlastně nekontroluje, takže tyhle základní znalosti si vždycky sami naučí. A tak jako my, když jsme dospělí a získáme nějakou novou práci, která nás baví, tak prostě jsme schopni se v krátké době naučit hodně nových znalostí a dovedností pro to, abychom tu práci mohli dělat. Jako ta motivace je tam přirozená, jak se dneska člověk obejde bez jakoby čtení, to jakoby skoro nejde, takže tam ty děti jsou k tomu jakoby nucený okolním světem, nebo vidějí přirozeně smysl plnosti činnosti, podobně, já říkám právě počítačová gramotnost, taky nás nikdo neučil na počítači, přesto na něm jakoby umím dobře ovládat a všechno na něm umím. Protože to je jakoby důležitá dovednost, bez které bych dneska asi nebyl schopný dobře fungovat. A čtení psaní je ještě bych řekl fundamentálnější, takže vždycky si to děti naučí. Z různých třeba motivací počátečních, ale vždycky to děti. Jaké mají třeba motivace se naučit psát, když mu stačí se podepsat a pak mají počítat?
jako mají tu motivaci prostě napsat nějaké milostné dopis třeba někomu nebo nějaké. Tak možná v dětství třeba, když nechtějí psát nějaký povídky, tak jako třeba nemusí mít úplně nutnou motivaci psát, ale jako později v dospělosti určitě, jo, tak... Dneska se všechno píše na počítač, já jsem tam neviděla, už strašně mohli někoho psát, jako tak bylo, no, prostě nějakou poznámku, jo, něco, ale všechno na počítači nebo něco, nebo prostě... Třeba jako tu motivaci nejsem schopný konkretizovat, ale pak je otázka, potřebuju to teda, dneska se všechno píše na počítači, je to jakoby nutný? Tak když spolu počítač, tak jenom tuška papíra, nic jiného není, tak... Tak potom se právě člověk naučí psát, když vždycky, no, že to potřebuje. No, ale naučí se psát ničeho jiný, když musel, že počítač, že to taky trvá, už to nějakou dobu. No jasně, tak v tu chvíli prostě zjistí, že je to problém a že si to nemá jak zapsat, takže se prostě rozhodne, že se naučí psát třeba. O té motivace psát se jako nemluví, takže to nejsou schopni nějak dobře obhajit, ale taky je to spojení s tím čtením. Neslyšel jsem zatím o dítěti, který by jakoby neuměl psát, ale více lidi zaměřují na čtení, tak proto to máme jakoby více informací. A celá ta filozofie pro mě vychází z toho, opravdu jako dát důvěru tomu dítěti a pokud mu důvěřujeme, že se naučí to, co potřebuje, to, co bude potřebovat, tak mu prostě důvěřujeme i v tomhle. To by se mohlo, jak funguje ještě, když jsou ty smíšené skupiny jako věkově, tak třeba mladší dítě se chce učit od staršího, jo? To je jasné, že vždycky prostě se takový. Ale co to starší tomu mladšímu? Oni prostě vždycky ty starší prostě dají ne, nehně na travu, já prostě s tobou nechci. Tak dělají v těch tam nějaký takový vztah. To dělají v těch tradičních školách právě, protože jsou jako separovaní podle věku a potom nejsou zvyklí žít s těmi menšími dětmi. Protože jako když se už zvykají od menšího věku, tak je to v pohodě. Když jsou od malinka spolu, tak stejně jako to funguje třeba v rodinách, které mají 8 dětí různého věku, tak ty děti prostě jsou zvyklé na ty menší děti. Je to prostě přirozenější prostředí, než to, kdy ty děti oddělíme podle věku. Takže a jak moc věkově jsou vzdělané? Jak moc věkově jsou od sebe? Od Summerhillu, což je teda internátní škola, tam jsou děti od 4 let až do 18. Třeba většinou 5 až 18 let, že takový... Hodně třeba sportovní aktivity probíhají takhle věkově úplně míchaně, takže tam je třeba starší, nějaký starší člověk nebo starší student a ten samozřejmě umí daleko líp nějakou tu aktivitu, ale jim to třeba nevadí, tak zase mluvil se takhle o basketbalu, to tam popisoval pro jedný trigger, jak sledoval, jak hra basketbalu, tak ten starší samozřejmě všechny byl schopný obehrát a stejně to nějak jako byli schopný si to užít, on třeba všechny obehrál, pak ale někomu nahrál na koš, nebo nahrál někomu třeba pod košem, jo. A jsou úplně vlastně věkové pixelné. To je tak jako třeba z mojí zkušenosti můj syn, který má 12, ještě mám dceru, která je 6, takže má dcera nějaké svoje kamarády, kteří jsou v podobném věku, tak syn, často, že je o 6 let starší, tak často s nima hraje prostě fotbal, protože se cítí se starší, cítí se najednou, že jim může předat nějakou zkušenost, nějakou dovednost a cítí se najednou důležitě. A to je podle mě ta motivace k tomu, aby se, nebo jedna z nich, aby se ty starší děti s těmi mladšími. Třeba u toho basketbalu nebylo tak, jako, že by se sešli starší děti a řekli, hele, vy nám tady do toho nelezte, vy tohle jako neumíte. Naopak je přijali, hráli to společně a přizpůsobili se. Já jsem slyšel zajímavou věc, že vlastně to rozměnění těch tří, nebo respektive ten důvod pro to rozměnění těch tří, byl asi, nevím, jestli hlavní nebo částečný nebo jaký, ale byl tam, že vlastně, aby ty děti, až vystudují, až do 18 let, tak měli kamarády ve stejné věkové hladině, aby vyšli rozpoklovat tu vojnu. Už jsou odvody, tak ať mají prostě nějaké kamarády, jak tam jdou, tam, ať se nechají vůbec. No, my se do toho moc nezasahovali, to působí tak jako hodně konspiračně, ale právě tyhle ten systém právě se hodně odvozuje právě jakoby od těch potřeb jakoby milice nebo jakoby pro vojáky. Tak to v tom Prusku jakoby, tak to nějak bylo potřeba. Oni právě potřebovali zrevidovat svoji armádu, potřebovali spoustu jakoby, lidí nových do armády, taky tady jako nakouskovali. A oni pak, že vyjdou jim nějaký definovaný věk, už víte, kolik dětí vám kdy vyjde. Asi takovýhle motivace bych si myslel, asi že jsem to víc krát určitě. Já jsem dělal nějaký jako starší film a tam tak pěkně bylo, že vlastně ten učitel, co učil tu třídu, tak potom všechny jako tak pěkně připravoval na to, jak bylo potom na tu vojnu a jako si být jako kamarádi všichni, protože vlastně to bylo dobré. Já si to byl na západní kritiku. Já jsem na to nic budem.
osvětlit. Děkujeme za pozornost. Děkujeme za pozornost.